Tak jasně, jasně. Jasně, když se odvoláváme proti monismu, takhle, já bych to chtěl demonstrovat, je pravda, že bych to chtěl demonstrovat na dvou existujících lidských individuích, jo? Takže v tom případě ten poukaz na neplatnost monismu je teda důležitý, protože v tomto případě se jedná o substance, jo? Když jsem se zamyslel nad tím, jestli by šlo argumentovat z plurality nesubstanciálních skutečností, jo? Dobře, ale tady půjdeme teda přes substanci 1, substanci 2, jo? Přes Petra a Pavla, třeba Janu, Petru a tak dále. Jo? Čili stačí existence dvou individuálních sousen. Například dvou lidských jedinců, dvou zvířat nějakých, dvou rostlin a tak dále. Dobře. Čili za předpokladu neplatnosti monismu je tento vstup nespochybnitelný. A je ještě principem sporu, jo? Protože monismus, který popírá pluralitu substancí, je rozporný, jsme viděli. Jo? Čili tento krok je ještě principem sporu z tohoto důvodu. Jo? Dobře. A ten druhý krok spočívá v čem? Ve vyhlášení nebo zavedení jakéhosi racionálního principu, rozumového principu. A ten princip zní složitě docela, jo? A zní takto. Všechna určení, která přesahují hranice individuálně existujícího i soucna, v něm nemají svůj základ, v tom individuálně existujícím soucnu, jo? V něm nemají svůj základ. Všechna určení, která přesahují hranice individuálně existujícího i soucna, v něm nemají svůj základ. Dobře, zní to složitě, ale není to tak složité. Čili pojďme se pokusit pochopit, co ten princip chce říci. Takže máme východisko, že existují dvě individuální soucna, Jana, Petr, nebo Petr, Jan, to už je jedno. Jo? Dobře. Jak je možné, že, jo, čili hledáme, co hledáme v tomto důkazu? Poslední podmínky možnosti existence plurality věcí. Poslední podmínky možnosti existence plurality věcí. Jo? Podmínky možnosti existence. Dobře, jaké jsou podmínky možnosti existence těchto dvou individuí? Aby ta individua mohly být dva, tak samozřejmě, nebo dvě, tak se musí navzájem co? Lišit. Banální, je to tak? Musí se navzájem lišit. Proč se ta dvě individua liší? Protože jedno každé z nich má něco, co nemá druhé. Je to tak? Liší se proto, že individuum číslo 1 a individuum číslo 2, jo, každý z nich má něco, co je pouze jeho. Jo? Čili pluralita je možná tehdy, kdy jedno soucno není druhé soucno, kdy každé soucno, které se vzájemně, tato soucna, které se vzájemně liší, mají každé svou nezdělitelnou identitu, to je důležité, nezdělitelnou identitu. Pluralita je tam, kde jedno se nerovná druhé, ano, jedno se nerovná druhé. To znamená, že ta individua jsou neslučitelná vzájemně. Jo? Každé má svoji identitu neopakovatelnou. Každé individuum, a to nemusí být lidské individuum, každé individuum ontologicky je exkluzivní. Exkluzivní, co to znamená? Výlučné. Exkluzivní. Exkluzivní znamená co? Excludit alteritátem. Vylučuje ze své existenční zóny to, co samo není. Má svou identitu, jo? To je ta exkluze. Je naprosto nezdělitelné. Říká se, že je inkomunikabilní. Incommunicabilis. Je nezdělitelné. No. Čili je sebou samým. Je sebou samým a tím se liší od druhého. Dobře.
Scholastikové říkali, měli takový axiom, který je pravdivý. Individuum est ineffabile. Jo, individuum est ineffabile. To znamená, že jedinečné soucno, jo, to individuum znamená jedinečné soucno, je nezdělitelné. Je nevyslovitelné a nepoznatelné. Proč? To je totiž důležité si uvědomit, že každé soucno je naprosto neopakovatelné. Souhlasíte s tím, že každé soucno je naprosto neopakovatelné? Proč je to pravda, že každé soucno je naprosto neopakovatelné? Už to tady zaznělo kdysi kolikrát. Já jsem naprosto neopakovatelný, vy jste naprosto neopakovatelný. Proč? Protože kdyby byla možná vaše metafyzická kopie, tak se nemá od vás čím lišit. Je to tak? Takže metafyzická duplicita je nemožná. Jo? Protože se ztrácí potom diference. Jo? Čili každé soucno je neduplikovatelné, neopakovatelné. Jo, dobře. Co z toho plyne? Že kdybych chtěl poznat nějaké jedinečné soucno, nějakou jedinečnou skutečnost v tom, co opravdu je, v tom, co posledku je, tak co? Tak musím disponovat pojmem a slovem, které se týká pouze tohoto soucna. Souhlasíte? Proč? Protože toto soucno už je jiné než toto soucno. Jestliže je jiné, tak bych ho musel poznat jiným pojmem a označit jiným slovem. Kdybych chtěl mít totální adekvaci svého myšlení ke skutečnosti, tak nikdy nemohu aplikovat na rozdílná soucna jeden pojem a jednoslovní označení. Souhlasíte? Proč? Protože metafyzicky jedno není druhé. Čili když jedno není druhé metafyzicky, tak i na úrovni mého poznání musím disponovat jedním pojmem pro tuto skutečnost a zase jiným pojmem pro tuto skutečnost, abych skutečně se přizpůsobil svým myšlením této skutečnosti. Ale my víme, že díky omezenosti našeho lidského poznání takovýmto poznáním nedisponujeme. Čili my děláme co? My děláme to, že se orientujeme při poznání plurálně existujících věcí na to, co mají společné. Souhlasíte? Na to, co mají společné. Čili řeknu o těchto jedincích, řeknu co? Které jsme tady nakreslili. Řeknu, že Petr a Pavel, budu o nich vypovídat, že to je člověk. Tohle je Petr a tohle je Pavel, dejme tomu. Petr ve své individualitě není Pavel, souhlasíte? To jsou dvě odlišná, neslučitelná individua. Ale já jak o tomto, tak o tomto vypovídám určení člověk. A víme, že to určení člověk je obecnina, která je objektivní. Jestliže je objektivní, tak co? Tak něco skutečně touto obecninou o těchto jednotlivinách poznávám. V tom, co jsou. Ano? Čili tyto jednotliviny se sice vzájemně liší a jsou naprosto neslučitelné na úrovni svých výlučných individualit. Ale na úrovni ontologického určení bytí člověkem, což je ontologické určení, se neliší. Souhlasíte? Protože Petr je stejně člověk jako Pavel. Stejně. Jo. Stejně tak mohu říct, že jsou živočichové, ano. A nebo že jsou už soucny, jo. Čili ty dvě individuálně neslučitelné skutečnosti mohu poznávat ne v rovině jejich individualit. To nám není dopřáno. Ale v rovině těch určení, která mají tato skutečnosti společná. A to je rovina specifická, víme, to je specifické určení, generické určení a analogická určení. No, jsou tři roviny.
rovina specifická, rovina generická a rovina analogická. A teďka otázka. Tato určení, která jsou, pozor, jsou metafyzicky a jsou objektivní, jo? Protože se objektivně týkají těchto jednotlivě. Jsou totálně identická s individuální výbavou jednoho každého jsoucna. Tohle je kruciální otázka, by se řekla. Centrální otázka. Je ontologická dokonalost, kterou označujeme obratem nebo pojmem být člověkem, identická s individuální výbavou těchto jednotlivin? A připomínám, že ve své individuální výbavě se tito jedinci liší. Souhlasíte? Ve své individualitě, čili ve své individuální ontologické výbavě, se tito jedinci liší. Čili kdyby ontologická dokonalost být člověkem byla absolutně totožná s bytí Petrem, a bytí Petrem je metafyzická dokonalost, která je jedinečná, exkluzivní, naprosto neopakovatelná. A to, co patří k individuální výbavě Petra, tak to nepatří k individuální výbavě Pavla, protože v tom se liší, souhlasíte? Čili kdyby dokonalost být člověkem spadala a byla totálně identická s individuální výbavou Petra, tak co? Tak se Petr musí lišit od tohoto individuálního znaku Petrova. Protože na úrovni svých individualit se naprosto vylučují. Je to tak? Chápete? Tady míříme na to, že určení, která jsou společná více neslučitelným soucnům, neslučitelným na úrovni svých individuálních výbav, přesahují hranice individuálně existujících věcí. Přesahují je. Souhlasíte s tím? No, teď jde o to pochopit tento krok, jo? Protože jedno jsoucno není druhé jsoucno. Proč? Protože toto je toto individuum a toto je toto individuum. Čili v té své individuální výbavě se liší. To, co patří tomuto, nepatří tomuto. Kdyby určení být člověkem spadalo do individuální výlučné identity jsoucna číslo jedna, no tak v této individuální a výlučné identitě se toto jsoucno liší od tohoto jsoucna. Čili kdyby bytí člověkem bylo identické, naprosto identické, s individuální výlučnou výbavou tohoto jsoucna, no tak tento znak náleží pouze jemu. Je to tak? A nemohlo, toto jsoucno by nemohlo komunikovat tom určení s tím druhým soucnem. Nemohli by to určení mít in communi, čili společné, jo? Dobře, abychom to dále nepřetěžovali, tak možná, že se potom vrátíme k diskuzi vůbec tohodle axiomu. A teďka to nechám stranou, abychom tu dynamiku dokazování měli co nejvíce přímočarou. Chápete, o co tam jde? Na úrovni svých individualit, svých ontologických individualit, ta dvě jsoucna jsou neslučitelná. Jedno není druhé. Kdyby být člověkem bylo totálně totožné s individuální výlučností tohoto jsoucna, tak tohle nemůže být člověk, protože v tomto se liší. Jenže v být člověkem se neliší. Čili toto určení, například specifické určení, přesahuje hranice individuálně existujícího jsoucna. Přesahuje. Nepatří pouze jemu. Jo? To, že přesahuje hranice individuálně existujícího jsoucna, znamená, že nepatří pouze jemu, ale patří pluralitě, čili určité mnohosti individuálních
skutečností. Jo? Dobře. Jak se filozoficky označuje to, o čem doposud hovoříme, jako o individuální výlučnosti, jako o individuální výbavě? Mu se říká individuální esence. Jo? Filozoficky se tomu říká individuální esence, jsoucen. A ta individuální esence zaručuje identitu jednoho každého jsoucna a tím pádem jeho výlučnost. To znamená jeho nezdělitelnost a nezdělitelnost znamená nezaměnitelnost s druhým. Dobře. A teď jde o to, že všechna určení, která přesahují hranice individuálně existujících jsoucen, tak nejsou odvoditelná z těch individuálních esencí. Protože ta individuální esence obsahuje pouze to, co je vlastní pouze tomuto jsoucnu. Pouze tomuto jsoucnu. To je něco naprosto nezdělitelného. To, co jsem já, je naprosto nezdělitelného. Proto v tom je obrovská metafyzická samota člověka. Jo? Protože člověk si to uvědomuje. V tom je obrovská metafyzická samota člověka. Jakožto jedince. Protože to, co jste pouze vy, a je to naprosto nezdělitelné. Naprosto. Čili všechno, co se týká vás, se týká vás, tečka. Jo? To člověk je metafyzicky sám. Jo? Skutečně metafyzicky sám. My se lišíme na úrovni svých individualit. No ano, ale můžeme si to sdělit, ne? Můžeme si to sdělit slovně, dejme tomu, a tak, ale chápete, to je slabý odvar toho, co ontologicky jsme, jo? Mě můžete sdělit vaší radost, vaší bolest, ale tím si ulehčíte třeba, že jo, ale tu bolest vás nikdo nesejme. Nikdo. Ta je jenom vaše a ta je naprosto nezdělitelná, jo? Ale chápete tu naprostou nezdělitelnost, v němčině se říká Selbstheit, samost. Samost. A samost znamená, že to je toto samo, toto ono, sám. Že to je určitá samota, by se dalo říct. Jo? Ale ta samost říká také identitu, nezdělitelnou identitu. Jo? To tam všechno je v tom termínu. Dobře. Čili všechno, co je obsahem té nezdělitelné identity a individuality, to patří pouze tomuto jsoucnu. To znamená co? Že to, co má toto jsoucno společné s tímto jsoucnem, nemůže derivovat z této individuální výbavy. Protože ta individuální výbava zakládá identitu, neopakovatelnou identitu pouze tohoto jsoucna. Čili tam to nemůže mít svůj základ. Jo? Protože kdyby to mělo základ tady, tak to do sebe absorbuje to určení a učiní ho nezdělitelným, naprosto incommunicabilis, čistě individuální, jeho proprieta, jeho čistá proprieta jakožto individua neopakovatelného. A jelikož to je společné určení bytí člověkem, bytí živočichem a potom existovat, tak to znamená, že ty věci, tato určení, nemají ze svých esencí, nemají je ze svých individuálních výbav. Protože to, co mají ze svých individuálních výbav, to je pouze jejich a naprosto nezdělitelné. Pouze jejich a je to naprosto neopakovatelné. Ano. To, co mají společného, jestliže jsou určení, která sdílíme, která máme společná, tak je nemáme ze svých individuálních esencí. Proč? Protože jinak mizí pluralita. To je dichotomie. Buď věci mají nějaké určení ze sebe, a pak se to týká pouze jich, a pak je to jejich Selbstheit, by se dalo říct, jejich jedinečnost, jejich metafyzická neopakovatelnost, a nebo je mají od jiného, třetí možnost není. A to je smyslem principu, o kterém jsme hovořili na počátku. Všechna určení, která přesahují hranice individuálně existujícího jsoucna, v něm nemají svůj základ. Čili
nejsou z něj vyvoditelná a nejsou založitelná v něm, v posledku založitelná v něm, jo. Protože kdyby ano, tak zmizí pluralita. V tom případě existuje pouze jedno jsoucno, jo, které není multiplikovatelné, jo, není zmnožitelné v podstatě. Dobře. Takže nejnáročnější část tohoto způsobu argumentace, ta hlavní myšlenková práce se musí soustředit do pochopení tohoto axiomu. Tady se rozhoduje všechno v podstatě. Jo? Protože třetí krok už je pouhá aplikace. Aplikace, kde se soustředíme na analogické určení, kterou teďka můžeme označit jako existence. Existence, jo? Petr je existujícím jsoucnem, Pavel je existujícím jsoucnem. Čili i ontologická dokonalost existence je určení, které je společné více skutečnostem. Jestliže dokonalost existence, která by se pak musela definovat, že jo, třeba v ontologii předchůdně, je společná více existujícím jsoucnům, tak proto platí pro tento případ ta samá argumentace. Ta existence nepochází z individuální výbavy jednotlivých soucen. Čili ta jsoucna nemají existenci ze sebe. Nemají existenci ze sebe, protože ze sebe mají co? To, co tvoří jejich sebost, by se řeklo v češtině, jo? Ale to slovo neexistuje. Sebost. V němčině je to Selbstheit, jo. Co by se stalo, kdyby existence náležela k mé individuální výbavě? Byla by jedním ze znaků, z mých individuálních znaků. Co by se stalo? Jelikož já jakožto individuum se liším od všeho ostatního, tak co? Tak by něco ostatního neexistovalo. Nemohlo by existovat, protože existence by byla mým výlučným znakem. Protože všechno, co mám jakožto individuum, je exkluzivní. Výlučné a zakládá moji nezdělitelnou identitu, naprosto nezdělitelnou. Jinak bych se metafyzicky rozdvojil, a to je kontradikce. Že kdybych existoval já, tak se nemám čím lišit, že jo? A zase jsem to já pouze. Jo? Čili ta existence nepatří k individuální výbavě žádného plurálně existujícího jsoucna. A plurálně znamená, jsou soucna, která koexistují, jo? A vytvářejí pluralitu. Čili v momentě, kdy existuje pluralita, v aplikaci na existenci to znamená, že tyto věci nemají existenci za sebe. Čili ze svých individuálních výbav, ze svých individuálních esencí. Dobře, jestliže nemají existenci ze sebe, tak co? Tak se říká, že mají existenci od jiného. A od jakého jiného? Od skutečnosti, kde individuální výbava této skutečnosti je totožná s existencí. Proč ty věci mají existenci ze sebe? Když se řekne v tomto kontextu, že něco má existenci ze sebe, tak to znamená, že to patří, že to mají ze své individuální esence, z toho, co činí, že tato věc je touto neopakovatelnou věcí. Kdyby ta existence patřila k tomu, co Země dělá tuto neopakovatelnou skutečnost, tak se toto určení nemůže opakovat. Už nikde. Protože v těchto znacích já se liším od všeho ostatního. A kdyby tam patřila existence, tak se liším v tomto znaku od všeho ostatního. Čili u toho všeho ostatního musím škrtnout existenci. V tomhletom smyslu, jo? V tomhletom smyslu. Čili to otvírá prostor k čemu? Ke kladení skutečnosti, kde individuální výbava, neboli individuální esence, neboli to, co je ta skutečnost ve své výlučnosti, je naprosto totožné s dokonalostí existence.
Protože tyto skutečnosti nemají existence od sebe, mají od jiného, což je metafyzický poukaz, mimo ně by se dalo říct, jo? Ne prostorově, že jo? Ale ontologicky. Mimo jejich identity, mimo jejich identity. A tento poukaz mimo platí pro jakoukoliv omezenou skutečnost, čili pro jakoukoliv omezenou skutečnost. Co to je omezená skutečnost? Ta, která je omezovaná. A jak je omezovaná? Že existuje v pluralitě. Je to tak? Protože kde je pluralita, tam je omezenost. Protože já nejsem vy a v momentě, kdy nejsem něčím, co je, tak co? Tak jsem omezený. Je to tak? Nebytí jiným je limit. Nebytí jiným je limit. Souhlasíte? Nebytí jiným je limit. Čili tento poukaz mimo vlastní identitu platí pro každou omezenou věc. A omezená věc je ta, která existuje v pluralitě jakési. Čili není tím, co je ta druhá skutečnost. Čili vytvářejí pluralitu. To znamená, že ten poukaz nesměřuje do skutečnosti, která by koexistovala plurálně s námi a s hmotnými věci, které existují v pluralitě. To je skutečnost, kde esence individuální se rovná existence a tato věc už plurálně nemůže koexistovat plurálně se světem. Nemůže koexistovat. Koexistovat znamená cum existere, čili dělit se o existenci. Mít existenci jako společný znak. To je koexistence. Souhlasíte? Koexistence znamená cum existere, čili dělit se o existenci, čili mít existenci jako společný znak. Ale tato skutečnost nemůže koexistovat se světem. Proč? Protože by pro ní platila stejná dialektika. Platila by pro ní stejná dialektika. Proto tato skutečnost plus svět se nerovná dva. Nerovná se dva. Nejsou sčítatelné, nejsou vůbec sčítatelné. V tom smyslu, že tato skutečnost k této skutečnosti nemůže naprosto nic přidat. Nemůže naprosto nic přidat. Jinak ta dialektika jde dál. Jo? Proto říkali, zase scholastikové říkali, jo, když tohle označíme jako Deus, Deus non facit numerum cum mundo. Jo? Deus non facit numerum cum mundo. Čili nelze sčítat Boha a svět dohromady. To by šlo, kdyby svět měl něco, co nemá Bůh. Něco pozitivního, co nemá Bůh. Pak to můžete sčítat. Jo? Dobře, ale tam jsou potom další předpoklady, co vlastně tohleto znamená. A tím se teďka nemusíme zabývat, jo? Protože čas zase běží. Zatím, a musíme se k tomu potom vrátit, k celému tomuhle důkazu, a ten je v podstatě skoro nejsložitější, protože až budeme analyzovat jiný důkaz, první Tomášovu cestu, která vychází z analýzy změny, tak ta je jednodušší už. Jo? Tato je taková složitější a jde o to pochopit dynamiku toho dokazování. Jedná se o, vychází se z plurality, s uvědomění si, že jedno není druhé, proč jedno není druhé? Protože jsou naprosto, jo, každý má to své, by se dalo říct, jo. Čili jsou exkluzivní, původní, výluční, jedineční. Jedinečnost je metafyzická kvalita všeho existujícího. Jedinečnost, neopakovatelnost, by se dalo říct, jo. Dobře, ale my je poznáváme prostřednictvím společných určení a ta společná určení, vyjadřitelná v obecninách, jsou objektivní. Čili toto bytí člověkem objektivně kvalifikuje mě a objektivně kvalifikuje vás. A na této úrovni máme něco objektivně společného. Objektivně, ale pozor, jo. Protože pokud řekneme, že neobjektivně, tak jsme kde? V nominalismu, v čistém. A ten je kontradiktorní, víme. Jo? Čili toto společenství mezi věcmi je objektivní. To znamená, co? Že máme objektivně něco společné. Ale to, co nemáme objektivně společné, je co? Moji individualitu nemám objektivně s nikým společnou. Vaše individualitu nemáte objektivně společnou s nikým jiným a s ničím jiným. Ta je jenom vaše.
Jo. Čili tady je vidět, že musíme učinit určitou distinkci mezi individuální výlučností jednoho každého jsoucna a mezi určeními, ve kterých ta nezdělitelná jsoucna komunikují s ostatními jsoucny. Určité rozlišení tam musíme udělat, jo? Dobře, a tam pak jde o to pochopit, že tato společná určení nejsou založitelná v těch výlučných individualitách jednotlivých soucen. Že kdyby tam byla založitelná, tak se stanou výlučnými ta určení. A výlučnými znamená nezdělitelnými a už nejsou objektivně sdělitelná. Čili to je něco skutečně, co překračuje hranice individuálně existujících soucen. Čili jsme to filozoficky vyjádřili, že ty skutečnosti nemají tato určení ze sebe, ze svých individuálních esencí. V aplikaci na existenci to znamená, že existenci nemají ty věci ze sebe. Když je nemají ze sebe, mají od jiného. Čili nás to vede ke kladení myšlenkovému, a je to objektivní myšlenkové kladení, čili k odhalení existence skutečnosti, kde ta skutečnost je, co je ta skutečnost? Existuje. Čili když se někdo představí jako Petr Novák, tak tahle skutečnost se představí, já jsem. Jo? Jo, když já řeknu, že já jsem, tak řekne ten, co, no a co, já taky jsem, no. Jo, ale když tato skutečnost řekne, já jsem, tak je to úplně něco jiného. Tak je to jako, když já se představím svým jménem. Které má co? To moje jméno má vyjádřit něco nezdělitelného, něco z mé individuality, že jo? I když je konvenční samozřejmě, ale ta intence je označit individuum v jeho nezdělitelnosti, jo? Dobře, takže nechme to zatím takto, jo? Promysleme to. Když vás k tomu něco napadne, ještě to prodiskutujeme. Závěr toho, když je ta existence nezdělitelná, všichni vědí, že někdo má ze sebe, tak jako pak tam musí být nějaký dva různý pojmy mezi tou existencí toho Boha a těch... Jasně. Čili ten přechod tady odsaď sem potom. Jestliže to patří k individuální výbavě, tak jak to, že je to sděleno mimo identitu této skutečnosti? No, čili tam se to potom řeší filozoficky přes problém stvoření a takzvanou participaci. Jo? Přes takzvanou participaci. To znamená, naše existence je něco jiného než existence Boha. No ale ne absolutně právě, jo? Ne absolutně. To znamená, tady se to řeší přes problém podobnosti, similitudo, jo? Čili my máme podobnou existenci. Totiž existence je božský predikát. Jestliže tohle je Bůh, jestliže ho to vnitřně kvalifikuje v tom, co je, tak existence je božský predikát. To znamená, existovat je něco božského. Což neznamená, že bychom byli na úrovni Boha, ale že je nám sděleno něco z toho, co je on. V momentě, kdy on nám to sdílí, tak co? Tak my a jakákoliv skutečnost, která existuje plurálně, nemůže ten znak vlastnit na úrovni své individuální esence. Proč? Protože pak by to bylo toto a nemají se čím lišit. Jo? Čili v tom momentě, pokud dojde ke sdělení této dokonalosti mimo, v uvozovkách, mimo identitu této skutečnosti, tak tyto skutečnosti to nemohou mít na úrovni svých individuálních výbav. Nemohou, jo? Je tam není jasný ten přechod, že když teda musí mít existenci od jiného, mm-hmm. tak proč je to zrovna od toho, kdo jí má jako esenci? Protože ten odkaz... Jinak by to bylo do nekonečna. No, jinak by to bylo do nekonečna, jo? A pak samozřejmě... Ten argument musí být ale z kauzality, ale z toho tím se... Takhle, mít existenci od jiného implikuje kauzalitu. V každém případě, jo. Mít existenci od jiného implikuje kauzalitu, to je pravda, jo. Čili
To znamená, jako my to lidsky to vyjádříme, že jo, obratem obdržet existenci od jiného, jo, což teda znamená kauzalitu, jo. Tady to nutně teda z toho vypadne ten Bůh, no tam nemůže žádná další možnost. Takhle, teď jde o to, že jo, jestli to máme nazývat Bohem, nebo tak, je to skutečnost, jo, zatím, ve které musíme konstatovat tuto identitu. Je tam problém... Tak prostě od souce, na který má existenci prostě ve svý esenci. Přesně. My jsme ho dokázali jenom, že Petr a Pavel tedy svoji existenci nemají tedy od sebe, že mají od jiného, ale nedokázali jsme, že to jiné je pro Petra a Pavla to tež. To je ten krok jsme neudělali. Že to jiné je, to nerozumím. No. Od koho mají Petr a Pavel ano. svoji existenci, ano. která nepatří do jejich individuální výbavy, ano. že to jiné je pro Petra a pro Pavla to tež. Toto jsme dokázali. Myslíte jedinečnost příčiny? Ano, že to je stejná příčina. Že je to stejná příčina. To jsme dokázali. To jsme zatím ještě ne. To jsme zatím ještě nedokázali. Totiž každý důkaz, že jo, protože lidské myšlení je diskurzivní, čili postupuje se po jednotlivých krocích, jo. A teprve, když se udělají všechny kroky, pak se to musí nahlížet synteticky. V čem je ten problém, jo? Čili součástí tohoto důkazu, anebo nějakého jiného důkazu, takzvaného důkazu boží existence, musí být důkaz jedinečnosti příčiny. Jedinosti té příčiny, jo? Která je, dejme tomu, společná všem. Jo, to je pravda. Ale pozor, zase, kdyby nebyla ta příčina jedna, tak jsou třeba dvě nebo tři, to už je jedno. Jsou minimálně dvě. Pro ně platí ta samá dialektika. Jo? Čili už... Musím dokázat, že to nemůže do nekonečna. Regres do nekonečna, který bych si nechal na druhý důkaz z analýzy změny. Jo? Protože tam je to úplně markantní, že to nejde. Jo? Regres do nekonečna. Čili tady zatím... Jo? Zatím bych to neaktualizoval, tenhle ten problém, ale musíme jako samozřejmě odpovědět na námitku a jsou myslitelé, kteří říkají, že regres do nekonečna je možný. Jo? Čili tady bych to nechal zatím na této úrovni, jo, pochopit, o co se tento důkaz snaží, jakou cestou jde. Jo? Vidíte, že tam je zatím celý problém univerzálí třeba. Jo? Je to reflexe nad metafyzickými podmínkami možnosti existence plurality věcí. No, protože pluralita je možná, kde je distinkce či distinkce plus identita. Souhlasíte? Distinkce plus identita. Čili různost a jinost zároveň. Jedno není druhé, to je různost. Ale ta různost nemůže být absolutní. Chápete, že různost nemůže být absolutní? Protože v momentě, kdy toto je, a kdyby se toto absolutně různilo od tohoto, tak co? Tak se musí lišit i od toho, že toto je. Čili už by nemohlo být. Jo? Už by nemohlo být. Čili pluralita je možná v případě, kde je různost a stejnost zároveň. Jakási stejnost a jakási různost, že jo? A všechno to je třeba držet v mantinelech bez rozpornosti. Hegel řekne, že tato věc je identická a různá zároveň a ve stejném ohledu a jde do rozporu klidně, že jo? No. Ale to se nezdá jako průchodná cesta. Čili vidíte, tady jako při těchto důkazech už člověku se začne trošku kouřit z hlavy, protože vidíte, tady je Pascal a úplně na závěr. Pascal, který není přívržencem teoretického dokazování boží existence, říká, jestli to teďka najdu, a to asi nenajdu. Asi to nenajdu, no. Jo, tady. Rozum jedná zvolna, on říká, je rozum a je cit v člověku a lepší je přijímat existenci Boha citem než rozumem. Proč? Protože rozum jedná zvolna a z tolika ohledy, v tolika principech, jež všechny je třeba mít stále na mysli, že každou chvíli povolí nebo zabloudí, nepamatuje-li na všechny své principy.
To pravda. Stačí najednou, jo, teď to je jasný, řeknete si, no, teď to je perfektní, to je jasný. Ty a za 5 minut, jak to bylo tam ten argument, jak byl tam ten krok, že si to nepamatuje, musíte se k tomu vrátit, že jo. A zase, čili to je celoživotní meditace, jo. A tady na to upozorně, to je Pascal z jeho myšlenek, jo. A pak říká, cit nejedná takto, jedná okamžitě a stále, je hotov jednati. Je tedy třeba vložití víru svoji v cit, jinak bude kolísati pořád. Jo? Čili on říká, Pascal, jo, důkazy teoretické jsou tak složité, je tam tolik principů, tolik jemností v těch jednotlivých přechodech, že lidský rozum prakticky není schopen v syntetickém pohledu podržet všechny kroky a tím pádem v něm vzniká to kolísání a pochybnost. Jo? Když to říká, když svěřím svůj poměr k Bohu, citu, tak tenhle problém nemám, jo. Což je ale samozřejmě sporné, že jo. Že ten cit je potom slepý a ta pochybnost tam může vzniknout stejně, jo. Jako u toho rozumu, i u toho citu, jo. Tam je taky určitá nestálost. Takže, jo, takže... Jo, takže když tak příště vrátíme se k tomuhle, nebo spíš se to budeme snažit nějak doplnit, a pak ten, tohle je statický, skoro by se to dalo označit důkaz statický, jo? Nebo to, je to analýza plurality existujících věcí, čili je tam určitá statičnost, že jo? Kdežto pak jsou ty důkazy dynamické, které jsou možná jako přehlednější pro lidský rozum, jo? Tam se to odvíjí trošku jako přehledněji, jo? Tady... Jo. Čili tady to vyžaduje ticho, klid, maximální koncentraci a teďka do toho proniknout, jo. Dobře, necháme to ještě, jo, a příště se k tomu vrátíme. Nějaká námitka, když vznikne, tak předložte. A budeme se snažit skutečně proniknout. Totiž důkaz má být zprostředkovaná evidence. Jelikož existence Boha není zřejmá, a důkaz je co? Zprostředkovaná evidence. Tak pro filozofa boží existence má být evidentní, ale zprostředkovaně. Jo? Čili to znamená, že vidět, že jo? Nebo vidět, že vidí existenci Boha, ale ne přímo, že jo? Jako vidím tento stůl, ale zprostředkovaně ji vidím. Jo? Čili mám zprostředkovanou evidenci existenci Boha, čili mám existenci Boha dokázanou, že jo? By se dalo říct. Jo? Mít přímou zkušenost Boha, to je otázka mystiky potom, jo? Ale otázka filozofie je zprostředkovávání evidencí. Dobře. Můžeme, že zatím existuje vlastně živá bytost, nebo... To není zřejmé. Tady ještě to není zřejmé, samozřejmě. To je proto... Že my můžeme říci, že vlastně jednotlivé věci nemají tu existenci ze sebe, ale z jiné věci. Z jiné věci, která už ale nemůže koexistovat plurálně takto, jo? Čili je tady určitá transcendence, by se dalo říct, jo? Ano. Jo, ale samozřejmě nemůžete říct, že to je živá bytost, inteligentní, ne? To ne. Já mám existenci rodičů, jo? Nebo, já nevím, strom má existenci ze semínka, že jo? No, ale ty rodiče nemají tu existenci ze sebe zase, že jo? Jakožto omezená jsou cna. No, čili v podstatě nemůžete říct, že máte existenci od nich, jo? To je ten problém. To je zprostředkování. Jakési. Protože oni nejsou vlastníky existence, oni jsou vlastníky toho, co jsou. Ve své neopakovatelné identitě. To je jejich Selbstheit, by se dalo říct. To je jejich samost, jo? Ano. A tam existence nepatří. Jinak by museli sdělit něco ze své vlastní identity, museli by se rozštěpit v podstatě. Metafyzicky, a to je kontradikce, že jo? Mm-hmm. No. Vlastně štěpí se tam ta genetická informace, že jo? Kde vlastně vydávají něco ze sebe a vzniká... No, ale není to ta jejich identita, kterou dávají, že jo? To není ta jejich identita, no. Ono totiž vůbec, problém kauzálního působení, to, že jedna věc je schopna
To, že já jsem schopen udělat tohle, když to metafyzicky se potom analyzuje, jako to je... On to vypadá banálně, jo? Ale jak je to možné? Jak je tohle to možné, jo? Protože dochází ke sdílení něčeho, jo? Čeho? A jaký jsou jaké jsou podmínky toho sdílení, jo? Čili vůbec problém kauzality ve filozofii, totiž jedna věc je, kauzalita je, a že kauzalita je, to je bez problému. Ale jak je ta kauzalita možná, to už pak je docela slušný problém, jo? To je obrovský tajemství, by se dalo říct. Tajemství komunikace a sdílení, jo? Čili to tam je potom určitý problém, no. Ale dobře, no. Nechme to zatím takhle, jo. Čili máme nad čím přemýšlet.